Spotové ceny. Jak výrazně ušetřit za energie? Zkušenosti z praxe. V praxi spotové ceny znamenají 2- až 3násobné snížení ceny elektřiny bezinvestičně. A to je velmi, velmi lákavé. Takové informace jsou dobře placené. Takové cenné informace hledá každý ředitel firmy a prodává je rád každý energetický auditor. Tento dům je u Zlína. Větší, pomalu 300 metrů, elektrické podlahové topení plus přímotop. Má spotřebu 24 až 30 MWh, tedy 30 000 kWh elektřiny ročně. Všechno má na elektřinu, přímotopy. Má jen nechytrý elektroměr, tedy dopočítávaný spot. Po pádu Bohemia Energy platil neuvěřitelně vysoké platby za elektřinu, kolem 300 000 korun. Pak přešel na spotové ceny. To jsou ceny dle cen na trhu. Mění se každou hodinu. Pokud svítí slunce, cena silové elektřiny klesá k 1 koruně za kWh, je obrovský nadbytek výroby z fotovoltaiky. V noci od 1 do 5 často taky klesá cena na 2 koruny za kWh, údajně přebytky z jaderných elektráren. Samozřejmě jde o silovou elektřinu, ještě musíte přičíst přenos. Celkově se u náklady na energie i při tak vysoké spotřebě dostávají díky spotovým cenám do 100 000 korun za rok za celý dům. Chce ale elektřinu dále snižovat, jako každý správný spořivý Čech. Má tedy 3 cesty. Za první, instalovat tepelné čerpadlo Voda-Voda. Vydatnou studnu za tímto účelem již má. Voda-Voda má právě jednu z nejvyšších účinností, proto to chce, nejmenší spotřebu elektřiny. Za druhé, akumulovat levnou elektřinu do baterie. Za třetí, akumulovat teplo do akumulační nádoby 2000 litrů. Do budoucna uvažuje i z možností výroby fotovoltaiky. Varianty fotovoltaiky. Tepelné čerpadlo plus fotovoltaika je výhodná kombinace. Sami si elektřinu vyrobíte a sami spotřebujete. Zde je řadový dům u Litomyšle. Na tento řadový dům v roce 2019 pracovníci firmy www.masterenergy.cz vyřídili dotaci na zateplení 575 tisíc a dodali kvalitní a účinné tepelné čerpadlo vzduch-voda. Celková dotace 575 tisíc a bylo možné čerpat ještě další dotace. Dům je tedy perfektně zateplený, má účinné tepelné čerpadlo vzduch-voda, na střeše fotovoltaiku 10 kW, instalace tepelného čerpadla a optimalizace vytápění domu není o značce tepelného čerpadla, ale o kvalitě a zkušenostech instalační firmy. Do února 2023 platil dům komplet elektřina za domácnost do 20 000 korun za rok. V únoru mu zvedli elektřinu, to bylo tehdy to velké zvyšování cen na 60 000 korun, dům přešel na spotové ceny, tedy tržní ceny, ty se mění každou hodinu. Za spotové ceny prodává výrobu z fotovoltaiky, za spotové ceny nakupuje. Celoroční cena za elektřinu se opět vrátila do 20 000 korun za rok. Tepelné čerpadlo plus fotovoltaika je výhodná kombinace. Sami si elektřinu vyrobíte a sami spotřebujete. A co nespotřebujete, prodáte za tržní, tedy spotové ceny. Spotové ceny v průmyslu. Zde je akciová společnost na východní Moravě. Tržby má kolem 880 milionů korun. Má perfektní vyřešenou energetiku strojírenské firmy. Náklady na energie jsou jen 2,3%. Náklady na mzdy 30%. Má fotovoltaiku 200 kW na střeše. Fotovoltaika je perfektní věc. Přestože v podhorské oblasti Bílých Karpat samozřejmě vyrábí i v lednu. Ne tolik, ale je to významné. Fabrika jede na spotové ceny. 400 kW má běžný příkon, další 400 kW spotové ceny. Fotovoltaika vyrábí hlavně ráno, kdy je drahá elektřina a fabrika vyrábí naplno. Fotovoltaiku má na střeše od roku 2010. Po 15 letech provozu nedochází k poklesu výkonu. Teď o víkendu byly dokonce spotové ceny elektřiny 0 káče za kWh, asi 3 hodiny. Loni byly spotové ceny vysoké, letos jsou nízké. Loni byly ale spotové ceny dokonce asi 16 hodin mínusové.
ještě vám platili za to, že kupujete elektřinu. Fabrika jde ale pořád dál. Dojde k dalšímu výraznému snížení nákladu na energie. Právě instaluje dalších 200 kW fotovoltaiky na střechu a chce instalovat i akumulátor 300, ideálně 900 kWh. Příští týden bude probíhat jednání o nákupu kogenerační jednotky. Fabrika by byla schopná si sama vyrábět elektřinu ze zemního plynu, což může být velmi, velmi výhodné v době špiček, tedy drahé elektřiny. Fabrika tak má největší problém, kam dávat přebytky tepla. V současné době přebytky tepla snadno a levně umořuje. Kde nakupovat spotové ceny? Kontaktoval jsem E.ON, spotové ceny nenabízí, odepsali. Aktuálně máte na odběrném místě uzavřený tarif variant plus 24 srpen 2023, fixovaný do 1.9.2025. V případě změny tarifu je potřeba se na nás obrátit nejdříve 3 měsíce před končící fixací. Spotový ceník nenabízíme, i když to může být zajímavá alternativa pro lidi, kteří se v problematice orientují a mají to svým způsobem jako hobby. Zde to opravdu vyžaduje na denní, tak maximálně měsíční pozornost a ochotu rychle měnit dodavatele, když by spot vyskočil. Děkujeme, že jste s námi, přejeme vám příjemný den a tak dále a tak dále. Spotové ceny tedy nenabízejí, ale chtějí o mne pečovat, aby náhodou někdy v průběhu roku neměl třeba 3 hodiny elektřinu za 15 korun. To, že sami prodávají elektřinu třeba někomu za 8,50 za kWh, dalších 8500 hodin celý rok, jim asi nevadí. Inženýr Kněz z firmy Solarek AS doporučuje pro nákup spotu Entry.cz, Elin.cz a další. www.solarek.cz. Jeho mail je michal.kněz@solarek.cz. Umí vám i poradit, jak snadno a rychle a legálně ukončit fixaci. Levnou elektřinu tak můžete mít klidně již příští měsíc. Fixaci navzdory. Jak řídit spotové ceny? Vaši denní pozornost nákup spotu opravdu nevyžaduje. Tepelná čerpadla od pracovníků www.masterenergy.cz mají inteligentní regulaci a umí řídit spot sama. Tato tepelná čerpadla vyvážená do Anglie to dávno využívají. Tam vám dokonce občas platí 12 pencí spotřebovanou kWh. Tepelná čerpadla v Anglii vám tedy mohou vydělávat peníze v době přebytku výroby větrné elektřiny. Navíc vám to sdělí díky přesným meteorologickým předpovědím 36 hodin předem. Tam už jsou dál než u nás. Stále více lidí a firem kolem mne přechází na spotové ceny. Není to automatický všelék na všechny bolesti českého energetického systému. Pro vás to může ale znamenat velmi výrazné, trvalé a skokové snížení ceny elektřiny téměř i hned. Úsporná tepelná čerpadla. Tepelná čerpadla od www.masterenergy.cz jsou velmi úsporná. Zde je bungalov 120 metrů čtverečních z roku 2017, nemá fotovoltaiku ani teplovodní solár. Má tepelné čerpadlo s měděným zemním kolektorem. Měď je měď, tedy systém země-voda. Celoroční spotřeba elektřiny na topení a teplou vodu je jen 1800 kWh. Za rok, ne za měsíc. A to byly tehdy mrazy minus 24 stupňů Celsia. Měřil jsem tehdy okamžitou spotřebu v mraze minus 18 stupňů Celsia, tuším v roce 18. Bralo to jen 423 W. Záložní elektrokotel tam není žádný. Neznám stejný nebo lepší dům, který by měl stejnou nebo nižší spotřebu elektřiny. Pasivní chlazení do podlahy zadarmo. Zde je bungalov u Nových Zámků, tedy na Slovensku, větší, 220 metrů čtverečních. Má tepelné čerpadlo, voda 5 až 12 kW se speciálním měděným trubkovým výměníkem přímo na vodu ze studny. Měď je měď, tedy systém voda-voda. Vykuruje vodou zo studně. A nyní budu citovat. Spotřeba za rok je iba 2350 kWh na kůreně, ohrev TUV a pasivné chladení do podlahy. Zákazník je velmi spokojný. Jeho brat má švédské tepelné čerpadlo a před inštaláciou a i počas inštalácie stále zrovnával a furt jim připomínal, že treba to urobiť jako švédské tepelné čerpadlo a mojemu bratovi to funguje dobré a bla bla bla. Samozřejmě jsme to urobili podle nášho štandardu,
Chalani si do toho nenechali kecať a liezol im dobre na nervy. Po roku maximálna spokojnosť a že funguje daleko efektívnejšie a lepšie ako švédske tepelné čerpadlo. Vysokou účinností tepelných čerpadel môžete veľmi a trvale ovlivniť spotrebu elektriny. A tepelná čerpadla sa kupujú práve kvôli úsporám, že? Nákup tepelného čerpadla není nákup rohlíku v Tesku. Tepelné čerpadlo je systém, to není jen výrobek. Přejeme vám šťastnou ruku při volbě dodavatele technologií i elektřiny.